Dobrý den, jmenuji se Ivana Vlímková a pro skupinu PKF Apogeo pracuji od roku 2018. Nastoupila jsem na pozici senior účetní a přes tým lídra a manažerku jsem se vypracovala až na dnešní pozici partner pro oblast účetnictví. Náplní mojí práce je zajištění provozu účetního oddělení, řízení účetních týmů, zpracování nabídek pro klienty, uzavírání smluv a v neposlední řadě komunikace a udržování vztahů s klienty. Ke společnosti jsem se přidala z důvodu, že mám ráda výzvy a tou výzvou bylo vytvoření plně funkčního účetního týmu v profesionální české poradenské společnosti a následně vyvstala výzva udělat to samé pro všechny ostatní týmy. V účetním oddělení pracuje 30 zaměstnanců, kteří jsou rozděleni do několika týmů podle specializace. Každý tým má zastoupení všech úrovní pozic, to znamená od juniorů po seniorní pozice, každý tým řídí tým lídr. Našimi klienty jsou standardní české společnosti, SROčka, akciovky, dále pak neziskové organizace, příspěvkové organizace, bankovní instituce, společnosti vykazující dle mezinárodního standardu IFRS a investiční fondy. V našem účetním oddělení pracují převážně mladí zaměstnanci, ambiciozní a mající chuť se nadále rozvíjet. Běžně komunikujeme okamžitě vše, co je potřebné řešit. S úspěchem využíváme i moderní technologie, například pro videokonference se vzdálenými klienty, ale i pro řešení interních záležitostí, neboť máme kolegy i v Brně a na Slovensku. Chceme, aby naši kolegové sdíleli hodnoty nadšení, soudržnosti, disciplíny a respektu. Vedle těchto měkkých požadavků je samozřejmostí profesionální přístup a soustavné odborné vzdělávání. Můj pracovní den zpravidla začíná plánováním práce pro sebe a pro týmy. Vyřídím poštu a následuje maraton schůzek a jednání. Samozřejmě přicházejí i ad hoc věci, které je potřeba okamžitě řešit, popřípadě přeplánovat na jiný den. Jsme parta odborníků v našich jednotlivých oblastech, kterým se věnujeme. Máme společné cíle, dobře se doplňujeme a trávíme spolu čas i mimo pracovní dobu.